Dnes v Live podcastu máme muže, který zná pražské ulice lépe než kdokoliv jiný. Od strážníka v roce 1993 až po ředitele městské policie Prahy. Prosím, přivítejte Ludvíka Ekremu. Dobré odpoledne všem. Budeme se bavit o bezpečnosti, agresivitě, o nedostatku lidí a o tom, jestli je městská policie jen robec SPZ nebo skutečná síla, která drží město pohromadě. Pane řediteli, vítejte u nás. Děkuji a zdravím všechny ještě jednou. Takže první otázka. Vy jste začínal v roce 1993 jako strážník v hlídkové službě. Co vás tehdy přivedlo k městské policii a co vás u ní drží dodnes? Tak je fér říct celou pravdu, ono je to dneska už víc jak 33 let, což je značná část života. Takže tehdy jako mladý člověk jsem řešil jako většina mladých lidí bytovou problematiku. Čínal jsem v podmínkách bezpečnosti na úrovni státu u tehdejšího federálního ministerstva vnitra. V rámci té nabídky, která byla na trhu, mě oslovila tenkrát nabídka pražské městské policie, která hledala strážníky a tehdy významně rychleji uměla v případě kvalitní práce dát služební byt, takže tenkrát to rozhodování bylo poměrně jednoduché. Zvolil jsem to zejména kvůli řešení bytové situace. A co vás u ní drží dodnes? Tak samozřejmě tak, jak to bývá, člověk něco jiného míní a něco jiného ten život přináší, takže já jsem opravdu tehdy vůbec nepředpokládal, že bych vydržel třeba tak dlouho u pražské městské policie a tak, jak šla ta doba, šla ta léta, tak jsem si doplnil postupně nejdřív bakalářské, pak magisterské vzdělání na policejní akademii a tak, jak se dostáváte k zajímavějším a zajímavějším případům a práci, tak asi i souhrou náhod a díky mému okolí jsem postupně vystřídal celou řadu funkcí a mohli to tak říct v tom kariérním žebříčku se dostal vlastně na tu pomyslnou metu, což opravdu mi věřte, jsem v 93. Nečekal ani ve snu, to znamená, ta práce se postupně pro mě stala mým druhým domovem, opravdu si troufám říct, kdo mě zná, že městská policie je moje rodina. Více než 30 letech jste se stal ředitelem. Co bylo pro vás největší změnou, když jste přišel z náměstka na šéfa celé organizace? Tady musím přiznat, že možná výhodou pro mě bylo to, že jsem v té historii zhruba 20 let dozadu ve dvou obdobích už ředitele pražské městské policie zastupoval, respektive jsem plnil jeho úkoly. To znamená, vyzkoušel jsem si to na nečisto, byť jsem tehdy netušil, že se stanu ředitelem, tak se dá říct, že jsem po řadu měsíců si takzvaně čuchnul k tomu, co obnáší i to ředitelování a nebudu lhát, že to už jste hodně daleko od toho běžného výkonu služby a řešíte spíš ty koncepční otázky. Zase ta zajímavější část je, že se dostanete do kontaktu s lidmi a subjekty, s kterými běžný strážník třeba nebo na to úroveň jednání nedostane. To znamená, každé z toho má něco a ten největší rozdíl je, že jste bohužel více vzdálen tomu přímému výkonu. Mám zase ale celou řadu kolegů, kteří mi v tom pomáhají. Praha má stále problém s nedostatkem strážníků. Jak reálně vypadá situace v ulicích v létě 2026 a co konkrétně děláte pro nábor? Ano, je pravdou, že ta neutěšená personální situace provází všechny bezpečnostní sbory a potýká se s tím nejen v Praze, i v dalších regionech, i policie České republiky a samozřejmě celníci, hasiči a další. Ale bavíme-li se o pražské městské policii,
tak my máme v současné době, a je to trend, který bohužel je v posledních několika letech, podstav zhruba 250 strážníků, což činí v reálném stavu na ulici zhruba 15% služby, což už je číslo, které je závažné z pohledu řízení organizace, vyžaduje celou řadu opatření pro ty strážníky, kteří musí svým způsobem pracovat za ty kolegy, kteří v časné době nám chybí. Ale na druhou stranu je třeba říct, a to se nestalo nikdy v historii, ty úkoly, které máme, tak plníme bez toho, aniž by to veřejnost nějakým způsobem zaznamenala. To znamená dojezdové časy, reakce na oznámení, tísňová linka, půl centrální ochrany, to vše je garantováno ve 100%. Je jenom větší úsilí pro zajištění velkých akcí, když jsou koncerty, když jsou fotbalová utkání, když jsou mimořádná opatření, které si vyžádují strážníky ve větším počtu, tak tam s tím bojujeme a to je věc, která se musí řešit. No co s tím děláme? My se snažíme všichni už mnoho let to zvrátit, ale ono, jak se ukazuje, a dneska to HR manažeři a odborníci potvrzují, je to celospolečenský jev. Už se to netýká jenom bezpečnosti služeb, úřadů, ale ten, já si troufnu říct, zásadní, fatální nedostatek, tak jak bylo minulý týden zřejměno, se týká 70% subjektů v České republice, ať už jsou to soukromé firmy nebo veřejnoprávní subjekty, a pouze se bavíme o tom, že my máme hodně lidí v těch základních pozicích, strážníky, a samozřejmě méně lidí v kancelářích. U těch kancelářských pozic a u manažerských pozic ten propad v republice není tak zásadní, ale přiznávají i firmy běžné, které s tím problém neměly, že v tom takzvaném sektoru té složky bojují zhruba s 30% propadem. Tam se dá říct, že ještě my jsme nad průměrem. Od letosního roku běží pilotní projekt preventistů. Lidí v uniformě, ale bez zbraně. Jaké jsou zatím první zkušenosti a plánujete to rozšíření? Tady přiznám, že tento projekt jsme zahájili zejména proto, že se nedařilo v takovém množství, jak jsme měli představu, doplňovat strážníky, a ta poptávka po našich službách je trvale ještě vyšší, než je ten plánovaný tabulkový stav. To znamená, pokud máme dneska podstav 250 lidí, tak se dá říci, že i kdybychom měli 100% stav, tak veřejnost a starostové městských částí, což jsou naši nejčastější partneři, by požadovali další a další naše zaměstnance na plnění úkolů. To znamená, nás napadlo zkusit i ten segment, který zatím tady nebyl vyplněn, a vy jste to v podstatě poznamenal nebo vymezil přesně. Jsou to lidé, kteří za určitých podmínek se mohou stát strážníky do budoucna, ale v současné době, ať už věk, nebo třeba to, že nejsou držiteli zbrojního průkazu, nebo nemají na to ještě odvahu, nebo třeba s tím nepočítají, i taková skupina tam je vůbec, stát se strážníkem, ale chtějí se účastnit té práce u městské policie, tak se v tomto mohou najít. Je to pilotní projekt, máme v současné době 2 zaměstnance v této pozici už jako v plném nasazení, řekněme, jak pro školení, tak i jakési zácviku, a další 2 jsou v režimu přípravy, to znamená, pokud šefují, jak má, tak jeden by měl se v ulicích objevit v srpnu a další zřejmě v říjnu. Není ten zájem tak velký, jak bych já čekal, ale prostě Praha je zajímavý trh a nabízí za průměrnou či mírně nadprůměrnou mzdu poměrně hodně příležitostí i v jiných oborech. To znamená, ta konkurence na trhu je obrovská v Praze. V loňském rozhovoru jste říkal, že Pražané jsou agresivnější. Platí to stále? A kde se to nejvíce projevuje? Ano, bohužel je to tak. Tuto zkušenost mají i ostatní bezpečnostní sbory a mají i kolegové například ze zdravotnické záchranné služby, což mnoho let byla organizace, kde se jenom výjimečně někdo na ně obrátil s násilím, protože pomáhají všem v podstatě. A my si všichni dohromady
ti ředitelé a náměstci z těchto organizací to analyzujeme na bezpečnostních výborech hlavního města Prahy a při našich setkáních odborných a dospěli jsme zatím k názoru, že to souvisí bohužel s tou situací ve světě, v Evropě, kdy kromě těch konfliktů, které probíhají mimo naší republiku, tak je zde i určité pnutí, řekněme, navázané na politickou scénu, ekonomickou scénu, měnící se ceny, PHM a tak dále. A tak jako je to třeba u úředníků, tak prostě strážníci, záchranáři, policisté a hasiči jsou ty první, na které narazí ten člověk, který je zrovna v nějakém nedobrém stavu, ať už chvilkově anebo dlouhodobě a vybíjí si na něm tu agresi. My jsme to historicky zažili v dobách ekonomické krize, ale tam to jako by poměrně rychle přešlo. Teď musím říct, že pro mě neúplně dobře ten trend se vyvíjí v delším časovém horizontu. My to vnímáme už v podstatě třeba 3. rok a zatím to nevypadá, že by se to měnilo. Dá se říci, že běžné banální řešení věcí, které by se odbylo z naší strany takzvanou domluvou, mnohdy končívá těmi donucovacími prostředky a zbytečnou eskalací té situace, toho násilí. A kde se to nejvíce projevuje? Nejčastěji jsou to lidé, kteří jsou pod vlivem alkoholu nebo jiných omamných látek. Ve společnostích je celá řada, v Praze nevyjímaje, to znamená tam, kde opakovaně s nimi řešíme to, že znečišťují třeba prostranství, močí na veřejnosti, obtěžují okolí, tak tam dochází mnohdy, že ti naši strážníci jsou nuceni je řešit několikrát za den a tam dochází k nejčastější eskalaci. Řekl bych, že méně agresivní jsou cizinci v Praze, aspoň ta naše zkušenost taková, turisti, tam zase ale se to prolamuje ve chvíli, kdy konzumují ve větší množství třeba v nočních hodinách alkohol, ale u té běžné populace jsou to ti lidé, o kterých se hovoří, že jsou na okraji společnosti nebo řekněme slangově závadové osoby. Ono se to nerado používá, ale tak to prostě je. To znamená lidi, kteří jsou nesolventní a v podstatě na ně neplatí běžné způsoby řešení jejich problémů. A teďka se budeme bavit o konkrétních tématech. Já bych začal parkováním a dopravníma přestupkama. Lidé si stěžují na rov na řidiče. Jaký je váš pohled a kde je podle vás hranice mezi bezpečností a mezi přebytečnou byrokracií? Já tady v tom mám konzistentní názor posledních zhruba 20 let, kdy stát nastolil systém, kdy dnes u vozidel, která jsou zaparkována, není tam řidič, se řeší ta věc s provozovatelem vozidla. To znamená, reálně neřešíte jako úřad, jako městská policie tu věc s tím řidičem, ale řeší se potom tím dopisem s určenou částkou od správního orgánu. Takže v této chvíli vlastně nedává logiku, že bychom my jako strážníci nebo městská policie byli lovcem pokut nebo čehokoliv, že my v podstatě se toho procesu až na výjimky neúčastníme. My řešíme opravdu případy, kdy chytíme fyzické osoby, které jsou za volantem a jsou odpovědné za to vozidlo a těch případů je minimum. Ale v té celkové statistice samozřejmě to nesprávné parkování, kde my zajišťujeme důkazy, pořizujeme ty fotografie, oznamujeme správní orgánu, tak těch jsou stovky tisíc ročně a ano, pak statisticky to vypadá, že se zabýváme těmito přestupy, ale to je dnes automatizovaný systém, který probíhá na elektronickém pozadí. Ty reálné řešení věcí si myslím, že se dostali tam, kde to má být, to znamená, my dnes nečiníme rozdíly při tom, jestli zjistíte někoho, že nesprávně jede, parkuje, znečišťuje veřejné prostranství, maluje třeba po nějakých plochách, kde je to zakázáno a podobné věci. To znamená, dneska se stírá u toho strážníka, to jestli je to veřejný pořádek, občanské soužití, vyhlášky města. On má povinnost ze zákona řešit vše, co před ním někdo páchá a on je toho svědkem. Pak jsou samozřejmě ty věci, které asi jakoby rozčilují běžné Pražany, návštěvníky Prahy, že jim chodí dopisy, ale tam v podstatě městská policie figuruje jenom procedurálně v textu toho dopisu a fakticky se na řešení toho přestupku dál nepodílí. Takže vlastně ta hranice mezi bezpečností a
přebytečnou byrokracií je to, že vlastně vy tu byrokracii neděláte. Vy My ji jenom neděláme, je na bezpečnost. začátku, minimalizovala se a my v podstatě už ty lidi nepředvoláváme na naše služebny, Mhm. nepodávají vysvětlení u nás. Opravdu se dá říct, že toto se dostalo na historické minimum, ale město jako Praha, kde každý den, pokud se nemýlím, přijede 500 000 vozidel, tak samozřejmě je a bude zatíženo dopravou a bylo by naivní si myslet, že strážníci budou řešit jenom veřejný pořádek, když se tady dějí v podstatě, teď přeženu, možná stovky tisíc přestupků každý den. Jak funguje spolupráce s policií České republiky? Kde to funguje skvěle a kde by to mohlo být lepší? Tak byste se trefil úplně krásně, protože 3 minuty předtím, než jsme začali náš podcast tady společný, tak mi volal ředitel pražské policie, což z okolností, jaký člověk, kterého znám hrozně dlouho a můj kamarád, si troufnu říct, a ladíme teď jedno opatření, které čeká Prahu a vyžádá si stovky strážníků a policistů, bude zanedlouho. Je to na každodenní bázi a já musím říct, že nevím, jak v jiných městech, nebo to můžu tak maximálně tušit, hodnotit mi to nepřísluší. V Praze i přes nedostatek strážníků a policistů na úrovni, na ulici strážníci, policisté naprosto excelentní, bez jakýchkoliv problémů a na úrovni manažerů, ať už na úrovni obvodních ředitelství nebo mě a kolegy náměstka pro výkon, máme ty vztahy velice dobré a samozřejmě trošku to poškozuje to, že obě dvě policie jsme s podstavem a vlastně svým způsobem těch úkolů neubývá, ba naopak a lidí je méně. To znamená, tam nemusím vám vysvětlovat, že se jde hodně takzvaně na krev a že se domlouváme, hádáme o každého člověka, to tak je, ale my se vždycky domluvíme, pro nás je společná bezpečnost Pražanů a návštěvníků metropole a musím za sebe říct, že obě policie se toho zhostí historicky a i v reálu si troufám říct výrazně lépe než jiná města, protože ta Praha je prostě fabrika na neustálé problémy a neustálé akce. Nemůžeme si dovolit polevit byť na jediný den. Bezdomovci, drogy a veřejný pořádek v centru a u hlavního nádraží. Co funguje a co naopak stále ne? No, já bych to jakoby otočil. My se o tom bavíme teď velice často. Čím více je teplo a je ta turistická sezona, tak tyto problémy jsou častější a palčivější a já to otočím. Historicky vždy se ukázalo, že ten takzvaný pocit bezpečí, to znamená pocit toho někoho, kdo to vidí, je výrazně horší než sama ta situace statisticky. To znamená, otočím to, statisticky se Praha ani ty lokality, o kterých jste mluvil, nijak nevymyká z toho průměru, který je. To znamená, dá si říci, že i v tomto ohledu je Praha velmi bezpečné město, ale půjdete-li tam vy, vaše partnerka, známí, kamarádi, tak jistě ten pocit mít nebudou. To znamená, pokud, a teď mě neberte úplně za slovo, ale je v Praze zhruba 4 nebo 5 tisíc lidí bezdomová, a v podstatě se zde pohybují tisícovky lidí závislých různou měrou na různých návykových látkách, no tak samozřejmě vznikají situace, kdy takzvaný normální nebo občan, který takto závislý není, tak se mu to nelíbí a vnímá to negativně. A jestli je to rezident nebo návštěvník, je v podstatě jedno a označuje ta místa, volá na tísňové linky, obrací se na strážníky, na policisty a zcela logicky to pak v těch ať už mediálních výstupech nebo třeba výzkumech veřejného mínění vychází negativně. Já bych řekl rád jednu věc. Toto neumí vyřešit nikdo nikde v žádné metropoli na světě. To je pouze něco, co můžeme společně řešit a bez oblasti sociální, to znamená prevence, poskytování bohužel poměrně drahých služeb pro tento druh lidí okolo nás, tak to vlastně není možné. To znamená, myslet si, že se to vyřeší jenom represí, je opravdu, to se ukázalo naivní, přišla na to jiná města mnohem dříve než my a musím říct, že zase velice správně Praha jde vyrovnaně, to znamená poskytuje nemalé prostředky na bezpečnost samozřejmě, ale stejnou měrou i na práci třeba Centra sociálních služeb, neziskových organizací a my je musíme vzít takové osoby jako součást života a snažit se, aby co nejméně zasahovali do práv jiných osob a aby ten život v Praze byl kultivovaný jak pro běžnou populaci, tak pro návštěvníky.
Jak vnímáte politické tlaky na městskou policii? Jste schopni pracovat nezávisle nebo musíte občas ladit s vedením města? Takhle, ze samé podstaty my jsme zřízeni městem, to znamená Zastupitelstvem hlavního města Prahy, a procedurálně na nás určitý vliv mají všechny městské části, jejich starostové, jejich orgány. Ale to se týká pouze těch oprávněných požadavků, to znamená toho tlaku, o kterém se zmínil. Jinak do výkonu a způsobu výkonu nijak, aspoň za mě, politici nezasahují. A za zasahování nemůžeme mít třeba to, že se snaží řešit věci, které jim přenáší jejich občané. To znamená, že třeba zmínění lidé bezdomova nebo toxikomané pro ně jsou problém a opakují ty žádosti na mě, na mé kolegy. A ano, přiznám, že někdy je to velmi složité, protože ten tlak je enormní a vezmeme-li k tomu ten podstav lidí, tak vlastně je to mnohdy obtížně proveditelné. Ale já jsem se za těch více jak 30 let naučil, že se mají ty věci řešit v klidu. To znamená, pokud nejsou na druhé straně emoce, ani u mě emoce nejsou a myslím, že každý z těch starostů nebo radních, kteří se mnou jednali a jednají v těchto dnech, protože se nám blíží komunální volby, tak nebudu vám lhát, že těch témat je hodně, takže jsou spokojeni přesto, že jsem vlastně naplno nesplnil jejich očekávání, ale ujistil jsem je tím, co děláme, že pro ně uděláme maximum a vlastně uděláme maximum pro ty jejich voliče, tudíž pro Pražany. To je důležité. Další otázka. Jako městská policie má přes 2000 zaměstnanců a roční rozpočet ve 100 milionech. Přesto se lidé pořád ptají, kde jsou strážníci, když je potřebuju. Proč to za vašeho vedení stále nerazí změnit? Já si myslím, že to, co jste řekl, je nějaký názor části obyvatel, který vychází z jejich frustrace. Moje zkušenost je úplně jiná. My jsme několik let strážníky vybavili, tomu dozadu jsme strážníky vybavili kamerami, ve svých radiostanicích mají GPS moduly a kdo má zájem a kdo se na to zeptá, tak dostane přesnou odpověď. Já jsem schopen u každého strážníka ve službě přesně zmapovat jeho pohyb a co řešil. My máme elektronicky vedenou knihu jeho činnosti každý den, to znamená opravdu prokazatelně 100% jsme schopni doložit, kde ty strážníci jsou a takové ty proklama typu u nás jsem strážníka neviděl týden, se rozptýlí během vteřiny tím, že my doložíme, že tomu tak není. To, že je tady ale poptávka potom, aby bylo strážníků více a aby byli takzvaně v každé ulici, to je dlouhodobý stav. Já jenom zmíním, že historicky pražská městská policie měla 2700 strážníků. To je samozřejmě velký rozdíl, pokud někdo ten etalon má na tomto počtu a dnes se bavíme o tom, že je nás oproti tomuto stavu třeba o 600 méně, no tak samozřejmě to znát je, to vám lhát nebudu. 600 strážníků v ulicích by bylo vidět významným způsobem více, než je ten stávající počet a já považuji za hlavní, aby se nám podařilo časem ten počet doplnit. Má městská policie dostatek kompetencí, abyste uvítal posílení pravomocí například u drogových dealerů nebo agresivních bezdomovců? Já si myslím, že co se týká kompetencí strážníků, že jsou v současné době tak, jak mají být, že to odpovídá tomu našemu zařazení a to, po čem voláme několik let, je, aby se jasně etablovala naše pozice v takzvané vnitřní bezpečnosti, aby se jasně řeklo, že jsme součástí bezpečnostní komunity, za jakých podmínek, za jakého financování a s kompetencemi v období krizí, to znamená spíš zařazení, trvalé zařazení v rámci krizového řízení. Jinak samotné kompetence pro výkon služby strážníka si troufám, že jsou z 99% dostatečné a takzvaně bych se nevlamoval do dveří výkonu pravomocí Policie České republiky ve větší míře, než máme v současné době. Zmínil jsem to v průběhu našeho podcastu, že nás obě složky trápí podstav. Bylo by ode mě krajně nezodpovědné volat po kompetencích a po další práci. Nebudu lhát, máme před sebou to, aby jsme personálně se vyrovnali s tím, že i ty úkoly, které máme teď, jsou pro nás velkou zátěží. Když se
podíváte na Vídeň, Mnichov nebo Varšavu, proč pražská městská policie v porovnání s nimi působí tak bezzubě? Bych řekl, že to je spíš jakoby omyl v tom, že by se srovnávaly ty sbory. A země, ani žádné město, o kterých jste hovořil, nemá městskou policii v podobě, jako máme my. V podstatě trošku podobně je to řešeno v Polsku a tak, jak historicky, než jsme se rozdělili, mělo Slovensko, tak Slovensko jediné má strážníky v podobě, jako máme my. Jinak země na západ od nás ani na jih od nás nemají městskou policii v podobě, jako my. To znamená srovnávat si metropolitní policie, které jsou ale v podstatě placené státem, a pražskou městskou policii nejde. Troufám si říct, že to, co se od strážníků čekalo, se daří naplňovat, ale nebudu lhát, ta doprava činí větší procento, než takzvaní otcové zakladatelé zřejmě předpokládají. A už se skoro blížíme ke konci, takže ještě dvě poslední otázky. Kolik procento vaší kapacity reálně padne na řešení skutečné bezpečnosti a kolik na parkování a drobné přestupky? Jste ochotní to říct nahlas, nebo ne? Určitě. Statisticky dopravních přestupků máme více jak 90% svojí činnosti, ale jak jsem zmínil, z toho je dneska drtivá většina automatizovaná, takže nezaberou takový čas. A v tom běžném reálném provozu na ulici záleží, na jaké městské části jste. V centrálních částech metropole je to takzvaně půl na půl. To znamená, tak zhruba půlku ztrátí si řeší a nejen parkování, ale třeba jízdu po chodníku, jízdu v protisměru a tak dále. A naopak na okraji metropole, třeba okrskář, s kterým jsem mluvil včera, mi říkal, že dopravní přestupek nedal pokutu celý týden a on opravdu na kraji Prahy může řešit v té takzvané vesnické zástavbě to, k čemu byl opravdu určen, a to znamená ten veřejný pořádek, pomáhat lidem, a to je to, co samozřejmě v aglomeraci třeba Prahy 1, Prahy 2, Prahy 3, Prahy 7 už dnes možné není. Takže a poslední otázka. Co byste řekl Pražanovi, který má pocit, že jeho daně dostává spíš byrokratický aparát než reálnou ochranu za jeho daně? Odpověděl bych mu za sebe, za 33 let mojí služby, že se všemi zkušenosti, které mám od nás i ze zahraničí, Praha je nejen statisticky, ale fakticky jednou z nejbezpečnějších metropolí v oblasti jak trestných činů, kriminality, tak ale i přestupků. Jenom si to hodně Pražanů neuvědomuje a neváží si toho. To nikterak nemění nic na tom, že my jako městská policie budeme se snažit do budoucna tuto situaci ještě více zlepšovat. A ode mě je to ujištění o tom, že Pražané i návštěvníci metropole mají za mě výbornou bezpečnost a velmi dobrou, výbornou městskou policii. To je moje hodnocení. Tak pane řediteli, děkuju vám za otevřenost a za čas, který jste si na nás udělal. Ať se daří a děkuji za pozvání. Děkuji moc, mějte se hezky a uvidíme se příště. Naslyšenou.